are the one for me, for me, for me, for me. Manželství popové. Každý z nás si přeje mít partnera na celý život. Přáli bychom si mít život jako z pohádky. Ale přijde den, kdy ho mám prostě plný zuby. No co mám vám povídat? Manželství podruhé. Někdy si říkám, že bych to neměla přece tak hrotit. Neřeším už každý problém, ale přesto přicházejí chvíle, které jednoduše nejsem schopna zkousnout. Prostě někdy bych ho úplně... Co mám vám povídat? Manželství potvrdí. Kolik musí mít člověk manželství, aby našel to pravý? Jedno, dvě, tři. A tak či tak, pořádáme večer na téma Už tě mám plný zuby, aneb jak si udržet pěkný vztah, podlouhávajte. 13. února. 17 hodin. V obřadní síni města Těšíme se na vás. Désirable. Je suis malheureux d'avoir si peu de mots.